vzali jsme ho sebou, měl obrovské ruce a nebránil se. Nadešly týdny naprostého bezvětří. Plachetnice kotvily v oceánu rozteklého kovu. Ukázalo se, že on v té výhni dokáže čekat lépe než kdokoliv z nás. Nepřišli jsme na to, zda se dívá na hladinu nebo do hloubky. Seděl ve člunu na palubě lodi a nepadal do prázdna. Zkoušeli jsme to po něm, ale zrazoval nás rozum. Nakonec jsme mu tam začali nosit jídlo, vodu, drobné mince, aby čekal i za nás.